Lindex je společnost, která byla založena v roce 1954 ve Švédsku. Původně jsme se zaměřovali výhradně na spodní prádlo, nyní však nabízíme také sortiment pro děti všech věkových kategorií a také dámské oblečení. Naše prodejna na Novém Smíchově je jednou ze 450 poboček na celém světě. I přesto, že Lindex vznikl už v minulém století, rozhodně to neznamená, že bychom se bránili moderním komunikačním technologiím. Pro sdílení digitálního obsahu ve společnosti Lindex používáme různé technologie, například LED panely, seamless monitory nebo LED stěny. Výběr technologie samozřejmě záleží i na strategické důležitosti vlastní prodejny, současně i na konkrétním místě instalace, zda je instalace provedena za pokladnou, prostoru kolem vstupů nebo přímo ve výloze. Například tady v Palladiu máme instalovanou technologii LED monitorů přímo za pokladnou a současně zde máme nainstalovány i dva monitory ve venkovní výloze, které dokážou oslovit zákazníky i přímo na ulici. Pro prodejnu na Smíchově jsme zvolili technologii seamless monitorů, ale naše největší instalace v oblasti Digital Sign o rozměrech 4x2,5 metru je instalována naší prodejně v Bratislavě Nivy. Jednotlivé zobrazovače jsou pro Lindex dalším způsobem, jak s návštěvníky našich prodejen efektivně komunikovat. Aniž bychom museli neustále připravovat nové tištěné komunikace, umožňují nám ukázat nejnovější kolekce a osvěžit vzhled prodejny. Při výrobě marketingového obsahu můžeme vyrobit unikátní sdělení pro dětské oddělení, dámské oddělení, oddělení spodního prádla nebo všeobecný průřez naším sortimentem, který zákazník může vidět v prostoru kolem vstupu nebo ve výloze. Nejenže zákazník prostřednictvím obsahu sdíleného na obrazovkách načerpá inspiraci, dozví se také o aktuálních nabídkách nebo třeba volných pracovních pozicích. To dokážeme přizpůsobit přímo potřebám jednotlivých prodejen.